Tak, my vám sem takhle vstoupíme. V době, kdy se vášnivě diskutuje o existujících nebo budoucích supermarketech na území města, se podíváme vlastně tady do všedních dní na pana Mařadku, který tady léta jezdí s pojízdnou prodejnou. Ono už to dneska působí téměř archaicky, ale vidíme, že zájem je. Takže jak je to s tou vaší vůlí vůbec v tomhletom ještě pokračovat? Tady už nejde o vůli, to je, už zaprvé to je zvyk, že to člověk dělá už strašně dlouho, no a na druhou stranu v tomhle věku, co mám dělat, to je... No já se zeptám, jak je to s tím zájmem a vůbec kam všude jezdíte ještě? No podívejte se, zájem, a zájem mají hlavně starý lidi, jo, který se vlastně nikam nedostanou, protože dneska ty mladí jsou zaprvé v práci, za druhý si to koupí v těch... No, takže my jezdíme tady okolo po těch vesničkách. Já to mám rozdělený na dvakrát. Jednou jezdím Lomnicko, a to znamená pondělí, čtvrtek a úterý, pátek Semilsko. No a dneska jezdíme vlastně pro Semily, to znamená Cimbál, Nouzov, Janeček, tady to okolí. Škodě o Helkovice a končím na Stanovým. No, já vím, že to děláte léta, zeptal bych se, asi už máte praxi a víte, co, jak to odhadnete, co vlastně do toho vozu všecko nabrat. Samozřejmě, to už se, více méně přesně ví, co se kde prodá, že? No. To jako... Lidi mají svý návyky. Svý návyky, svý věci, nebo si to objednají. Takže i to je možný. Jistě, tak když jedu v úterý, potřebuji něco na pátek, tak si to objedná a to přivezem, že jo, to je, není problém. No a zeptám se nakonec, na jak dlouho to ještě odhadujete? Tak tohle si nedokážu absolutně říct, protože provoz je čím dál dražší. Opravy jsou, je to stará archa, je už jasný muzeální kousek. Opravy jsou čím dál dražší a čím dál méně peněz. Takže některé obecní úřady dávají ty dotace. Mévě těch dotací, tak jsem to zabavil už dávno, protože to se nedá zkrátka. To máte jenom v loni, aby to prošlo technickou, 30 tisíc nestačilo. Takže není co řešit, že jo. Jak padnou dotace, padne i pojízdná. No já to mám, vlastně to, žena to dělá už jen tak ze zájmu, protože to už je důchodkyně, no a já to mám za ty 2 roky. Dobrý den, my vás tady překvapíme s mikrofonem. Vy asi patříte ke stálým zákazníkům pana Mařadky. Ano. Dojíždí sem do Bítouchova, jak jste s těma službama spokojená? Moc jsem spokojená. Mně už to špatně chodí a tak mám to dost blízko, bydlím tady vedle, tak jsem ráda, že sem jezdí. Paní Mařadková, já vás potrápím jedním termínem, a sice žena za pultem, tak to byl. Jen opravdu za tím malým pultíkem, malým, no ale já si myslím, že snad lidi jsou spokojení a my s nima tedy taky, je to jako jedna rodina, asi tak. Jsme šťastní, že pan Mařadka jezdí, protože my starší, když se nemůžeme do toho města dostat, tak nám to je velice milý a Mařadkovi jsou velice ochotní a když si něco objednáme, tak nám to vždycky přivezou.